Zdar, zdravím všechny pipky a pipiňáky u novýho videa, u pokračování minulýho Asku, takže dneska zase budeme mít opět a zase dlouhé kecací video. Minule jsem jako těch otázek zodpověděla fakt jenom pár, protože se jasně si prostě rozkecám, to znáte, děsběs. Takže je zcela jasný, že i tohle z toho video prostě bude dlouhý, tak si hoďte nohy nahoru, pohodička. Dneska to máme bazénovací, minule bylo mořovací, dneska máme bazénovací, takže prostě pohody chceme, jo? To je jedna věc. Druhá věc je ta, že mám pro vás malý info ohledně triček a mikin. Kdo má objednáno, můžete se těšit. Máme termín od tiskárny na 31. května, že to budou expedovat, takže než to k nám dojde, než to dá ještě nějak dokupy a prostě začátek června jsem chtěla říct, že budeme ty balíčky jakoby nějak už expedovat, takže se můžete těšit, já se těším. Takže to byla taková informace a přemýšlím, jestli ještě něco jsem chtěla říct. Každopádně odebírejte si Instagram pipiňaní.cz, abyste se mohli příště taky zapojit do otázek a vlastně tam jakoby jsem furt, že vždycky to říkám, že tam máte prostě být, tak si tam dejte odběr i hned. A dejte si odběr i sem, taky i hned, jo? No, jdem na to, jdem pokračovat. A máme tady první otázku, srovnání pláží, hele, je dost možný, já totiž úplně přesně nevím, kde jsem skončila, takže je dost možný, že se tam něco zopakuje, jo, takže i to se jako mi může stát, takže jenom byste věděli. Každopádně tady otázka srovnání pláží na všech ostrovech, kde jste byli, hele, úplně jako bezkonkurenční pláže ze všech kanárských ostrovů, Lanzarote teda jsem ještě jako by neviděla, ale je to a Fuerteventura, to je prostě takový fakt evropský Karibik, tady ty pláže jsou úplně uchvatný, nejenom tím, že to je taková ta tyrkysová voda, prostě takový ten žlutoučkej až bílej písek, ale úplně nejlepší na tom jakoby všem je to, že to je prostě bez lidí, protože vlastně na Tenerife a já nevím, Gran Canary, tam prostě jakoby ty pláže taky jako se dají najít hezký, nebo takový zase tam prší hodně ty bazénky, takový ty přírodní, jak je to prostě v té skále prostě udělaný jenom třeba jako žebříky jako do vody a to, ale tak to frčí jako by hlavně tam, ale je to prostě všude úplně zamrdaný lidma a tady to je super, že fakt tady jako fakt si lehnete a prostě kolem vás nikde nikdo. Jediný co, jediný jakoby rozdíl oproti ostatním ostrovům, tady jsou nudisti, s těma jsme se teda jako tak hojně nesetkali jak tady, většinou to jsou prostě staří důchodci němečtí většinou a jako prostě nevyslíkají do prčistí mladí, jako že vždycky čekáš tam třeba nějakého surfaře, ale pokud projde kolem tebe tyho dědek s vysušenou kolobáskou, že babka se švestkama vysušenýma, no tak aspoň jako by si člověk aspoň pokochal, že nedělám si srandu. Takže jako by, ale s těma nudistama to je pravda, ale ty pláže jako prostě jsou fakt bezkonkurenční tady, jak to se týká jako by tý krásy a i toho, i těch lidí, no, takže to. A na těch menších ostrovech, jako je La Gomera, El Hierro a to, tak tam tu koupačka, tam ta koupačka nebyla úplně tak jako super, třeba jak prostě tady, no, tam ty pláže jakoby víceméně vůbec, když už tam je pláž, tak jakoby je černá, že, jako s černým pískem a je to třeba v přístavu, takže ti tam prostě jezdí lodě před očima, je tam třeba jakoby na těch plážích, jakoby, i když tam vlastně nebylo dost lidí, no, ale ono to bylo prosinec, nebyla sezóna, takže jako to, a ještě kde to bylo jako hezký na koupando. No jako ať přemýšlím, jak přemýšlím, tak určitě vyhrává jako na koupačky Fuerteventura. Úplně, jakože úplně nejdůležitějších 7 věcí z kosmetiky, bez kterých by si nikam nejela, neobešla se bez nich. Teďka jako otázka, jestli se do toho počítá jakoby skincare i dekorativka, jakože kosmetika obecně, anebo prostě 7 věcí ze skincare, nebo 7 věcí z dekorativky, to musíte jako specifikovat. Ne, ale tak úplně zkusím to jakoby tak říct, určitě bych se neobešla bez nějaké odličovací jako věci na obličej a čištění. Prostě dvoufázové čištění, jakoby jedu, vždycky se odličím a vyčistím obličej, takže to jsou jakoby dvě věci. Pak určitě nějaký sérum, za mě určitě hyaluronka mi nesmí chybět, tom prostě si dávám úplně bez diskuze fakt každý den, protože fakt jsem jako hodně vysušená. Ještě obzvláště Kanáry, to prostředí, že člověk prostě u moře, kde hodně fouká, víš co, a to sluníčko, takže já jsem jako fakt sušenka. Takže hyaluronku já si dávám prostě každý den ráno i večer. Takže tady tohle z toho sérum, no a krém používám jako takový konzervant, prostě jako by nějakomu nepřikládám úplně nějakou extra váhu.
A ten krém vlastně jakoby tam má udržet to, co si do té pleti předtím dáš, no. Takže asi tady ty čtyři věci bez těch by jako nikam nejela, no. Když tady mám ještě prostor do těch sedmi, tak bych tam určitě přidala teda dekorativku, což je určitě nějaká věc na obočí, to mám od Benefitu, to prostě jakoby to jedu. Obočí určitě zvýraznit, řasy a třeba nějaký bronzer nebo něco. No a pak už samozřejmě linky, něco na rty, tvářenka, toto je, ježišmarja, no. No prostě jako takhle asi, no. Tak bych to nějak zhrnula. Terko, máš nějaký rituál či zvyk, který už ani nevnímáš, já vytahuji zástrčky při odchodu z domu? Hele, já jsem se na tohle to ptala, ona mi tady voslintala v pizducha malá, prosím tě, mi tady někde, někam strkala z čumák zase do hlíny, že? Zuzka tady celá zahnojená od tebe, ostuda. No pojď taky si ukázat do videa, no pozdravit tam musíš, no. Pojď jim taky říct, jak se máš, oni se na tebe tak hodně ptají. Oni se tak na tebe hodně ptají, tak je pozdrav trošku do videa. No, krásný, nádherná seš. ale na tuhle tu otázku jsem se musela zeptat Balua, protože jakoby si to úplně neuvědomuju. A první, co Balu řekla, takže všude tahám svůj jako hrnek. Což je úplně pravda, já jsem si na to hrozně navykla v Americe, kde tam jakoby ty hrnky fakt jako frčí a to. Tady ten jako fakt obří, on má asi 800 ml, je prostě jakoby megalomanský, velký. A já se opravdu bez něho nikam nehnu. Já z něho piju doma, já když jdu třeba jenom do obchodu, tak si ho sebou tahám. Na cestu, kamkoliv jedeme autem, tak si tahám prostě hrnek. Když jdeme na pláž, tahám si hrnek. Kamkoliv jdeme, tahám si hrnek. Když nemám hrnek, tak prostě nepiju. Takže to je takovej nějaký můj jakoby asi rituál. Já jsem jich v Americe vystřídala úplně jako fakt nepřeberný množství, úplně strašně moc. Měla různý žato, plastový a to. Ale úplně nejvíc si právě musím chválit ten tady ten nerezovej, protože já si tam třeba dám i ledíka. Já tam vlastně nosím tam bezinkovou šťávu s vodou. A někdy, když jako mám náladu, tak si tam třeba i mátu a třeba ledíka, tam to jakoby fresh limču prostě furt u sebe. A ono ten nerezový hrnek je prostě úplně skvělý, protože když si tam dám ten led, tak to tam mega dlouho vydrží a mám to pití prostě, že mi to nesteplá, furt to má takovou jako dobrou teplotu, takže já ten hrnek jako úplně miluju, to je fakt úplně můj ten. A my jsme právě jakoby je chtěli i na Liv More, tak jsme prostě po nich koukali, ale to by se prostě muselo dotáhnout z Číny a kolem toho je šílený papírování, protože nikde jsme je jakoby v Česku neviděli. Ale třeba potom, když bude někdy jakoby třeba větší kapitál prostě na nějaký zas věci na shop, tak by jsme hrozně ty hrnky rádi po jakoby přidali na e-shop, protože to je prostě můj úplně jako, to je můj evergreen jako v životě. Fakt jsem si na to hrozně navykla a vlastně piju furt jenom s brčkem, já už ani nevím jako pít normálně, já prostě piju furt s brčkem, takže všude tahám brčka jako otřes, no. Takže tady tohle, ten hrnek je asi můj rituál, já si myslím, že to musíte vidět, protože ve videích určitě se to všude objevuje a kamkoliv jedu, tak prostě hrnek. A jsme už nějak šli na pláž a ona je s tím hrnkem prostě. Ne, takže tady tohle. No a pak, co si tak jakoby uvědomuji sama za sebe, tak takový jako řitěpišský zvyky mám, že třeba vydobávám cibuli zesekané, z toho balu úplně teče. A vždycky třeba se snaží nakrát úplně najemno a to prostě stejně vyšťourám, takže to mi tam úplně vadí, prostě v té sekané ta cibule. To vyšťourávám. A ještě takový trošku cagazmago zvyk prostě mám, že když třeba si namažu chleba a dám si tam třeba šunku sýr, tak mi bytostně vadí, když ta šunka a ten sýr přesahujou tu kůrku. Takže já to musím mít přesně prostě načechraný na tom chlebu, aby to prostě nepřesahovalo tu kůrku. No. Takže nějak to taky bylo, zrovna když nedávno nějak balo mě, myslím, mazal chleba nebo něco, on zvládneš to a tak to jako přečuhovalo, že a já se to nějak podíval, tak on se otočil a udělal mi to tak, aby to nepřečuhovalo. No. Takže takový jako pičoviny. A ten hrnek jako ten je, jako to je fakt můj jako takovej, už jako, já bych si už bez něho nedokázala představit jako život. Jak jste se dostali k bublině a jak jste se seznámili s Baluem? Hele, jak jsme se seznámili s Baluem, to je už strašně, strašně moc ohraná věc. Dočtete se o tom v mé knížce Nechci existovat, chci žít. Když si zajdete na náš kanál Live More,
CZ na YouTubku a zabrouzdáte do hodně, hodně starých videí, tak tam to někde taky je, jak jsme to tam vyprávíme, jak jsme se prostě seznámili a to. A i v nějakým Asku už to bylo, fakt už to proběhlo milionkrát, takže tady nebudu prodit stálí sledující, aby to slyšeli po milionté, tak to zkuste, když tak si dohledat v těch videích, anebo zabrouzdejte na www.livemore.cz a kupte si moje knížky a tam se dozvíte o nás úplně jakože, ale úplně všecko z mého života, z dětství, o takových o takovým šíleným období s tou mamkou a všechno, takže tam to jakoby všecko je. A jak jsme se dostali k bublině, no to bylo úplně jednoduchý, vlastně nám když odešla Pipi, tak já úplně jakože prostě nechci žádnýho teďka psa prostě a v žádném případě jako a bude to i snažně na to cestování a prostě nedokázala jsem si jakoby v tu chvíli představit úplně takový pocit, jak kdyby jako tu Pipi najednou vyměníš za někoho jinýho, taková úplně jak kdyby zrada, protože jsem si fakt jako nedokázala představit jakoby najednou po té Pipi mít jako jinýho psa doma, fakt jako úplně to pro ně bylo nepředstavitelný. No a Balu ten jako ne, ten hned brouzdal prostě na útulky různě a to. A my jsme jakoby chtěli, protože ta naše Pipina vlastně byla mixlá s borderkou a nám se prostě líbí teď ta akční povaha toho psa, kdy ten pes prostě jakoby tak s tebou jakoby komunikuje a je s ním sranda, je takový akční, že prostě takový ty psy, kde si jako, kteří si jako tam jde lehnout do rohu a chrápou celý den, tak to takový jakoby nevím, no. Máme radši ty akčnější pejsky a je to jako skvělý na to cestování a takže ten pes je takový jako hravej a to. Takže jsme jakoby tak mluvili jako už dopředu, už ještě když byla Pipi, jako o té border collie, že bychom jako jednou chtěli. A ještě jsme si jako tak s Balem vždycky říkali, že vlastně my když jsme se dali dohromady, tak já jsem měla Yorkshire, Timíka. Takže ten jako toho jsem už přivedla do našeho vztahu. A tu Pipi vlastně jsme si adoptovali, když ona měla nějaký 3 roky. Tak jsme si vždycky jako by říkali s Baulem, že bychom prostě spolu chtěli zažít jako mít to štěňátko malinký, vypiplat si ho, rozumíš, od malička, že bychom takovou jednou chtěli zažít, no. Ale jak ta Pipina odešla, tak prostě pro mě úplně nepředstavitelný. Baul teda ten brouzdal jako po utulcích a koukal prostě, kde co je a takový nějací pejsci. Já, že neexistuje prostě, že přesto nejde vlak. No a nějak prostě jsme byli u tety. No a oni jako se furt bavili, že já štěňátka a to. Já, že ne, že prostě to nechají a takový. No a tak najednou brouzdali prostě na internetu a tak mi začali ukazovat prostě štěňata, že? A ukazovali štěňata těch borderek prostě a to, no tak zamilovaná okamžitě, že já to. Tak jsme tak nějak prostě jako zvážili teda, že prostě by se nám líbila ta border collie. Něco jsme si o tom načetli, o tady tom plemení. Oba dva jsme se prostě zhodli, že jako by jsme ho chtěli. No, což prostě jsme teda ještě netušili, do čeho se jakoby pouštíme, protože v té době, je to už tady zase nějaký 3 roky zpátky, nevím, jestli to plemeno je furt tak strašně populární, ale v té době vlastně, kdy my jsme zháněli bublinu, to byl úplně nějaký obrovský boom, jako neskutečně jednak přestřelený ceny za ty psy, jednak úplně jako vůbec získat nějaký štěně, tam prostě byly čekačky na ní, jo. Fena ještě ani neotěhotněla, už tam prostě byla čekačka jakoby na štěňata, takže fakt úplně nereálný jakoby sehnat štěně. A když už jste se jakoby s někým skontaktovali, že třeba jakoby má štěňátka nebo takový, tak to byl jako, já chápu ty chovatele, že prostě jim záleží na tom, aby jako dali toho pejska do dobrých rukou, to je v pořádku, ale to bylo normálně jako výběrový řízení, prostě oni nás chtěli třeba fotky, že něco o nás a takový, prostě náš příběh, tak my vždycky jako, že cestujeme a takový, ale že se jako nebudeme věnovat tím agility, nebude prostě pást ovce a nic takového. A prostě jakmile nás ty lidi viděli, prostě tlusťoši, tak hned uvědomujete si, že to je prostě aktivní jako plemeno, který potřebuje ty vole minimálně 30 km denně jako a úplně a takhle ne. A prostě automaticky nás viděli jako tlusťoši, takže jako prostě tomu pejskovi asi nebudeme schopni dát to, co on potřebuje. No prostě úplně jako nábor normálně, jako jak kdyby jsme usilovali o nějaký post někde v nějakým korporátu a že se dostaneš mezi úplně ty nejvyšší, že? Fakt jsme jako to obepisovali všechno, co šlo. Už jsme dokonce koukali i do zahraničí. Ceny šílený a to. Ale nějak jsme to prostě nevzdali, no. No a pak jsme narazili jakoby na jednu takovou chovatelku. Bylo to relativně jakoby tam kousek jako od nás.
No a tak jsme jakoby s ní komunikovali a říkali jsme jí prostě na rovinu, že jako my nebudeme žádný agility dělat, žádný dog dancing, žádný prostě tady tyhle ty výstavy a pasení a takový, že jako to fakt ne, ale že prostě chceme parťák jako na cesty a to. A ona, že by jako pro nás jedno štěně jako měla, ale že tam je takový jako menší háček prostě a ať jako přijedeme a podíváme se, že. No tak jsme přijeli, teď se tam na nás zase běhly ty malinký chlupatý kuličky. Teďka bublina vlastně, ona byla jako, vlastně oni všichni byli černobílí a jediná bublina byla Sable, jako by ta hnědá s tou bílou a to se to jmenuje Sable, ta odrůda, nevím jak to mám říct. No ona mezi nima vynikala, nádherná, úplně láska, zamilovali jsme se, že a to. No a tak právě jsme jako přijeli, tak ona říká, jako, že teda má malá jako předkus, že vlastně jako žádný výstavy, jo, a takový, že prostě jako bohužel, ona je fakt nádherná, ona jako neskutečně povedená, fakt má i nádhernou jako by tu linku, ten předkus jako hrozná škoda, protože fakt ona by jako, kdyby ten předkus neměla, tak ji 100% jako nemáme, ta by šla určitě na výstavy nebo někam jako by na ten účel bordeří, fakt bychom ji asi neměli, takže díky tomu předkusu právě, protože ta věděla, ta mají chovatelka, že půjde jako na gauč, takže jakoby jsme to tak brali a my jako, že v pohodě, no tak jsme dostali za předkus ještě slevu, takže jsme za ní dali asi 25 000, no, jako šílený. A máme ji, no, s paní chovatelkou jsme v kontaktu, občas jí pošlu fotky a vlastně jsme se i viděli, než jsme odjížděli s bublináčem, takže to, takže úplně jako super a taková úplně normální prostě baba viděla nás, že prostě jsme v pohodě, občas nás sleduje jako i na Instagramu, na videa kouká občas, takže úplně skvělá, taková ženská, taková se selským rozumem, žádný hroty a taky prostě jako nám to říkala, jako jaký má zkušenosti s těma lidma, co třeba ty pejsky chcou a to. Takže jako chápu to, chápu obě strany, ale fakt to bylo, úplně se připadali nějací lůzry, co se jako nedokážou postarat o psa, jo. Takže se to takoby sedlo a máme ji, no, tu našu pizí zubku, nevím, kde tam někde lítá. A jsme spoko, no. Jako je fakt, že ty první 2 roky byly jako hodně obtížný, že ona je taková jako dubová palice a ona nám právě jako říkala, už tehdy úplně odhadla jako malinký miminko, že jako ať si na ní dáváme pozor, že je strašně jako nevyspytatelná, že jako ať nám nikdy nezahučí do díry nebo někam nezdrhne nebo něco, že jako na ní jde hodně vidět, že je jako prostě nevyspytatelná. A odhadla ji úplně jako fakt normálně do posledního puntíku. Ta bublina, ona je, ona všude musí být, ona u všeho, úplně furt někde něco musí prostě koukat a poznávat, jo, ona prostě taková jako je zbězno, takže ty první 2 roky fakt to bylo úplně jak s malým dětskem, furt nějaký karamboly, někde něco rozbitýho, vylitýho, prostě no jako všilený. A teď už jsme tak jakoby víc znáděni na tu notu, už to tak jako větší parťačka, už tak jakoby i víc komunikuje, už zná ty jakoby trošku tu řeč, tu intonaci, co prostě člověk po ní chce a takový, když zazlobí, tak stačí zvýšit hlas, že? A ona už ví, že něco provedla. A předtím vůbec, že je úplně žádná jako pocit té viny, vůbec u ní neproběhla, se právě podívala, udělala to jako znova, takže byl to takový očistec s ňou. Ale naladili jsme se už a je to naše pizďuška, no. No nevyměnili bychom tě, no. No už s tebou, co s tebou máme dělat? Takže takový příběh byl s bublináčem, no. Ruční práce, máš ty na ně čas, chuť? Hele, chuť by i byla, ale nemám na to prostě absolutně jakoby čas. A jakoby já ani jako tak nějak se extra nevěnuju ručním pracem. Já vždycky třeba, když jsme v Česku nebo někde v té zimě, tak mám jakoby chuť na pletení, takže třeba si čas od času prostě vezmu pletení, ale tady třeba, když jsme jako u moře, tak ani tu chuť na to jakoby nemám, protože to pletení tak patří jakoby spíš k té zimě. Takže jsem si teďka vždycky třeba o Vánocích koupala na šínu takový ty kamínky, lepila jsem si kamínky a takový, ale mám to ráda prostě něco takový jakoby dělat, ale když jako fakt třeba potřebuju úplně vypnout hlavu, úplně se od něčeho úplně odklonit tu mysl a to, tak po něčem takovým vždycky šáhnu, po omalovánkách nebo prostě po něčem takovým vždycky jakoby šáhnu, no a to pletení tady sebou nemám, ale svrbí mě ruce, zase bych si něco upletla a chtěla bych se v tom trošičku jakoby zlepšit, protože jediné jako co umím uplé jsou prostě jakoby rovný tvary, nějaký prostě vzor, mám ten takový ten hráškový vzor, pak takovou tu klasiku a rovný tvary, takže já furt pletu dokola jenom tunely, neumím prostě třeba udělat, jo, čepku jsem udělala,
dala jednou, no ale prostě taková jako hned to letělo do koša. Takže bych se v tom chtěla jakoby i zlepšit a nějak se to naučit líp, no ale prostě nebylo na to nějak úplně kdy, takže třeba v Česku, až budou dlouhý zimní večery, tak se tomu třeba zas budu víc věnovat, no. Jak nebýt srab, nemít strach zkoušet nové věci, třeba odstěhování do jiného kontinentu. Hele, tohle je taková jakoby naše slabost lidská, nebo já nevím, jak to popsat, ale prostě my si tohle děláme jako fakt sami. Úplně si to, ty strachy v té hlavě a to všechno si děláme jenom my sami, protože my jsme tak jakoby nastavení, my příliš jako myslíme, moc myslíme a málo žijeme, my prostě furt přemýšlíme, jaká by to mohla být hrozba a co všechno jakoby, o co by jsme mohli přijít a co by se mohlo stát a takový, a už si to vytváříme a akumulujeme si nějaký prostě domněnky, které se vlastně ani nemusí stát, úplně si to vytváříme prostě věci, scénáře, které se ani vůbec nemusí stát a už si to jakoby oddalujeme ten náš sen prostě, takhle jakoby my fungujeme jako my lidi a úplně to je pičovský, je to úplně debilní, proč tak fungujeme debilně, fakt prostě já neříkám jako běž, skoč hlavou, nemyslí na nic, jasný, že nějaký obavy a jako potřeba to trošku promyslet tam jsou, to je jako logický, ale znám i takový lidi kolem sebe, že prostě víc jako mají kolem sebe těch strachů a víc toho přemýšlení, takže aby prostě šli, udělali to a žili trošku, jo, takže fakt znám spoustu lidí, co jakoby ty strachy je tak hrozně jakoby limitujou a strach je prostě největší zabiják našich snů, tak to prostě jakoby je, ale taková úplně asi nejlepší rada na tohle, tak tohle to překonat, je udělat nějaký první zásadní krok. Prostě udělej něco. Jestli je tvůj sen, já nevím, úplně plácnu, teďka úplně hypoteticky, taková úplně hodně jako hodně zaobalená prostě jako ten příklad. Prostě já nevím, chceš třeba bydlet v Řecku, kde to strašně láká, prostě chtěla bys to jako udělat a chtěla bys třeba jako by do toho jít naplno, chtěla bys tam jako to, ten život si zkusit, fakt úplně jako all in, tak prostě udělej nějakou první zásadní věc, která tě k tomu jakoby posune, já nevím, prodej třeba teda byt, nebo dej výpověď v práci a kup letenku, nebo nějaký takový zásadní krok, který jakoby, když už jako vykročíš tou nohou, tak najednou prostě už to udělala, už nastoupila do rozjetýho vlaku a teď budeš už řešit jakoby jenom ty věci jakoby okolo, to je prostě, představ si, že stojíš na nějakým útesu, velkým a pod tebou je obrovská hloubka, ale na konci, tam dole, je ten tvůj sen, tam je ten život, který bys prostě chtěla žít, tam dole to je a tobě stačí jeden krok k tomu, abys toho docílila. Jasný, že prostě uděláš krok, spadneš a budeš se k tomu přibližovat, cestou tě možná posede pták, ale to všechno tě prostě posiluje a jsou to zkušenosti a vlastně možná třeba foukne vítr a úplně změníš směr, jo? Že úplně ten první krok, který uděláš, ti otevře dveře a oči do něčeho úplně jiného. Takhle to se nám stalo milionkrát. My jsme prostě měli nějakou vizi, nějaký sen, že bychom chtěli něco, nějak. A prostě jsme se toho drželi a vlastně, když jsme se jako do toho pustili, tak jsme najednou zjistili, že ani tohle to vlastně není úplně to, co bychom chtěli a ta cesta nás nasměrovala třeba úplně jinam a jsme mnohem, mnohem šťastnější, než kdybychom šli za tím původním snem, takže úplně jenom prostě to udělejte, úplně fakt jenom to udělejte, nebojte se, jasný, stávají se prostě různý jako nepříjemnosti jako s tím spojený, ale to všecko vás prostě žene vpřed a to vás posiluje, to vás učí a o tom ten život do prdele je. To je tady nějaký učební proces, my se učíme, poznáváme to, o tom to ten život je a ne sedět na prdeli a řešit, já bych chtěla tohle, no ale to já se bojím litání, to já nemůžu, ježíš a tam jsou šváby, no tam bych bydlet nemohla, tam jsou šváby a takový a úplně se takovýma píčovinama obíráme o krásný zážitky, o prostě, o zkušenosti a o všechno, takže tady tohle a já jakoby jsem toho zdárnej ukázal, já jsem byla taky taková, já prostě máma už tehdy mě hnala na střední prostě nějaký Erasmus do Itálie, já nepojedu nikde tam do ciziny a řeč a takový a prostě udělal dneska s tím, co vím, co jsem zažila, co znám, bych okamžitě sedla a prostě okamžitě bych jela. Fakt to jsou takové příležitosti, které třeba bych dneska jakoby využila, jo. Takže prostě se toho nebojte. Fakt se není
ničeho bát dneska. Už je ta doba taková, že máme ty překladaše, translátory prostě. Nepotřebuješ úplně vyloženě, jako je všude jakoby civilizace, všude se jakoby nějak něco vyřešíš, domluvíš. Jako fakt opravdu mě nenapadá nic, čeho by se člověk měl prostě jakoby bát to udělat. A ono nemusí ani jako být o nějaký cestování a takový, ale prostě ten strach nás tak strašně limituje. A tak nás úplně jakoby tlačí dozadu, že to je úplně zbytečný. Úplně pičoviny řešíme, děcka. Řešíme fakt pičoviny a prokluzuje nám prostě život mezi prsty. Takže do prčic vstaňte, nechte ty strachy někde to zavřete, zavřete to někam do skříně, vyprdněte se na strach. Na strachy, strach z lítání a nevím co všecko. A prostě běžte, leďte, udělejte to a žijte. O tom ten život je. Ta naše návštěva tady na tom světě není zas tak dlouhá, jsme tady celkem krátce, takže o tom to je prostě ochutnávat, užívat si ten život, tak prostě se toho nebojte a pojďte do toho prostě. Máte moji podporu jak svíňa. Jak tě napadl název pipinění? Hele, já jako by to slovo pipinění už znám snad jako odmala. Vždycky jsem říkala jako pipině, jako pipka, pipina a vždycky nebo takový to různý jako ty jako holčičí prostě jako věci, takový to drbání mezi ženskýma a takový to mluvení o těch malovátkách a o kosmetice. Prostě bylo pipindění, pipindění, pipinění jsme tak tomu jako by říkávali. A jako by to slovo znám prostě od jak živa. No a my jsme vlastně, to bylo tak, že my jsme vlastně první kanál byli v mor, že? Točili jsme prostě o Americe, o obchodech v Americe a takový. A vlastně my jsme, ty videa byly prostě z těch obchodů hrozně dlouhý a prostě byla skupina lidí, kteří to jako fakt bavilo. Fakt je bavilo prostě koukat hodinu na nějaký obchod, kde ukazují ten sortiment, ty ceny v té Americe a takový. Ale pak zase byla sorta lidí, která prostě byla jako víc jako zatížena na to cestování, na tu Ameriku jako takovou a prostě nebavilo je to. No a tak jsem právě, že udělal jako takový druhý kanál, že, jako, že to prostě bude můj o té kosmetice a těch obchůdkách. Já jsem tam tehdy bojovala proti těm překupnicím, protože to bylo prostě vždycky holky najeli do Ameriky, do těch outletů, jo, pobrali prostě ze tři kufry značkového oblečení a v Česku to prostě prodávali za přepal. A prostě můj cíl byl jako těm lidem ukázat, že to prostě, kolik to stojí, ať to od těch překupnic jako nekupujou a takový. To jsem jako za to bojovala. No, ale potom prostě jakoby, a teďka chceš jako ten název, jak chceš jako popsat ten ženský svět, jak bys to jako popsala, jak bys prostě popsala ženský svět, kosmetika, hadříky prostě a takovýhle věci, jak bys to popsala, prostě pipinění. A vždycky ten název, jakoby, ať už jde o název kanálu, o název videa a takový, tak vždycky prostě letí něco, co je takový jako divný, uchylný, prostě takový jako, jo, tohle z toho, ten pipinění, to je tak jako úderný prostě. A že to je takový, jako taková uchylárna víceméně. Je to dobře prostě zapamatovatelný. Prostě když se řekne pipi nebo pipinění, tak to si vybavíte. Tenhle z ten kanál prostě, jo. Takže mám to už jakoby tak zažitý a myslím si, že se nám to jako fakt podařilo, to pipinění, to taková jako nadsázka. Jasný, že tam je trošku jakoby to brát jako potřeba s rezervou. A jasný, že se tady třeba probírají i těžší témata a prostě takový. A někdy ten název pipinění už je třeba na některé ty témata už taky moc jako infantilní, ale já ten název miluju, já si za ním stojím prostě a nehodlám ho měnit, no. Takže tak nějak jsme jako by k tomu došli a Balu prostě, jak se to jako bude jmenovat na to a prostě říkám pipinění prostě. A on říká, hej jo, to prostě zase každý zapamatuje. A teďka vlastně máš i tu možnost to pipi. Vemte si ten merch, jo, prostě máme tady I'm so pipi, jo, pipi gang, pipi as fuck, pipi hard prostě, jo. Úplně se to jako by tak chytlo a dá se s tím jako dost jako by vytvářet věci a to. Takže já to miluju, no, takže tak nějak to jako by jako tak nějak to vzniklo. Jaká máš přání, která by si chtěla v životě splnit, nebo jestli už jsi je všechny splnila a nyní už jen chill? Hele, já si myslím, že jako ten život ani tak není jako o tom, nebo prostě, že to není o tom něco splnit a už jako teda máš ten chill a klid a takový, že prostě ten život ti furt dává nějaký jako výzvy a prostě ti ukazuje něco a otevírá ti ty dveře a ty brány někam. Takže podle mě celý život se budou furt tvořit nějaký přání nebo něco, co jako bys třeba chtěla ještě zažít nebo dokázat. To se týká jako by mě, tak já mám spíš jako by takový jako cestovatelský sny a chtěla bych teda ještě jako by takový můj sen a přání je mít jako nějaký
zázemí někde u moře. To jako bych jako fakt ještě chtěla docílit. A můj sen vždycky byl jako velká rodina, toho už zase asi jako úplně nedocílím. Asi budeme mít nějakou psí, tyho smečku nebo něco. Ale nemyslím si, že by to bylo jenom o tom, jako si to splnit a mít chill. Prostě celý život se tak člověk furt učí a furt se něco přeje a plní si jakoby ty sny a takový. Ale abych byla upřímná, tak já nemám jako vyloženě fakt nemám nějaký jako cíl nebo přání nebo něco, za který bych se jako tvrdě šla, prostě toho jenom jako docílím a to. Já jsem prostě fakt šťastná s tím, co mám. Máme úplně jako suprácký život. My si to dneska fakt, hej, my si to říkáme snad každý den, jak je to prostě boží, že my nemusíme prostě vstávat, nemusíme, my nezažíváme vůbec jako stres. Jasný, že třeba na cestách jo, něco, když se vysedá takový, tak je to takový to chvilkový, prostě ty stresy jsou, nebo když něco prostě posede, tak stává se to. Ale takhle každodenně prostě my nezažíváme stres. Já prostě nemám v neděli stres, že musím do práce nebo do školy. Já si to pamatuju. Moje máma ta zvracela v neděli, že má prostě v pondělí do práce. Mě bolelo břicho, prostě, že mám jít do školy, že píšeme písemku a prostě jsem nepřipravená nebo něco. Furt nějaký takový jako stresový faktory. A to se úplně odbouralo. My tady v tomhle to máme úplně jako fakt klid. A to je tak něco prostě úžasnýho v tom životě, mít takovou jako fakt pohodu bez toho stresu, to je úplně jako geniální. Takže to si myslím, že asi jsme docílili toho nejlepšího, čeho jsme jakoby docílit mohli. A teďka jde jako jenom o to si to jako udržet, rozšiřovat prostě a takhle v tom klidu jakoby nějak žít prostě celou dobu, jo. Jasný, že to kolikrát nejde s tím, co se jakoby kolem nás děje a s tím, co naši ti synové nejvyšších vymýšlejí a furt prostě ty lidi buzerují a sdírají z kůže a takový. A taky prostě vždycky, když třeba udělá daně nebo takový, tak prostě platím jako fakt úplně nesmysl a se nad tím čertí a všechno. To prostě jakoby je taková bohužel součást toho systémového života, ale snažíme se tak, že trošku jakoby na okraji toho systému, úplně nebýt v tom tak hrozně zaháčkovaní a prostě je to jako fakt úleva, no. Takže myslím si, že prostě máme úplně strašnou jako úplně fakt jako štěstí máme, že máme takovejhle pohodový život, takže když jakoby docílíš asi nějaké takové jako pohody, tak úplně nemáš takový jako ty silný ambice a sny, prostě jsi fakt jako fakt šťastná za to, co máš a nemáš jako tak silný ambice jako jít za něčím. Co bych teda ještě chtěla docílit, tak jakoby je věnovat se té terapii, to bych jako fakt chtěla, protože cítím takovou potřebu nebo takový, jak kdyby ne svůj úděl, ale prostě svrbí mě prsty, protože se prostě denně setkávám třeba s vašima zprávama, hodně se mi prostě třeba ty holky svěřují a takový. A mám takový jako nutkání a potřebu jakoby pomoct těm lidem, nebo se třeba nějak líp zorientovat v nějaké těžké životní situaci a takový. A myslím si, že prostě na to nějaký ty dispozice prostě mám, jenom to potřebuji jakoby potvrdit nějak jakoby studiem, načíst si o tom ještě a pořádně se jakoby v tom vzdělat, abych měla ty kompetence na to těm lidem pomáhat. To je takový zatím asi můj nějaký tady sen nebo cíl, který bych nějakou chtěla v nějakým kratším časovým horizontu dosáhnout, ale jinak jako něco, co bych úplně za čím bych si jako šla, tak fakt ne, protože já jsem jako fakt spoko tak, jak jsem, jako. Což jako neznamená, že bych chtěla jako zakrnět a nikam se neposouvat, to prostě taky jako není dobře. Je dobře se měnit, posouvat, vyvíjet se, to je v pořádku, jo. Se podíváte prostě i na ty videa, kde jsme začínali v té Americe prostě a nebo to pipinění, jo, tak kde jsme jakoby teď, to je úplně prostě skvělý, jako jo, takže prostě tak. Teresko, díky za tvůj kanál a zajímalo by mě, jaké jsi byla dítě, čím jsi chtěla například být. Hele, já jsem byla jako takovej typický rozmazlený jedináček, takovej, že mi jako naši fakt dopřávali. Tehdy to bylo takový ještě jako, jo, že já jsem takový to revoluční dítě, jak se otevřely ty hranice, najednou prostě začaly jako i ty hračky a takový, takže prostě jsem měla domeček pro Barbie a takový jako už ty novodobější prostě jako hračky a to. Takže jako naši se mi to fakt snažili jako dopřát, tohle s tím jako fakt nemůžu upřít. Věnovali se mi prostě, tlačili mě nebo netlačili, ale furt mě jako by tak směřovali k nějakému sportu, takže já jsem fakt jako od malička sportovala, já jsem si prošla plaváním, tenisem, až pak vlastně u toho basketu jsem vydržela jako by nejdýl, asi nějakých 7 let jsem ho hrála. Takže furt mě k tomu sportu vedli a fakt se nám jako věnovali, jo. My jsme furt někde byli o víkendech na výletech, furt jako někde něco. Já jsem jako toho jako malá fakt hrozně moc zažila a za tohle se tomu jako by nepřestanu být vděčná.
bohužel to bylo jakoby taky vykoupený těma šílenýma hádkama, co prostě u nás probíhaly jako mezi našima, a pak to rozvod takový, to se zase jako vykompenzovalo jinak, jo. Takže to bylo takový jako prostě, jo, že jsem jako byla tak v tomhle s tom materiálním jsem byla šťastný dítko, ale v tom nemateriálním, v těch citech a v tom rodinným zázemí jsem byla dost nešťastný dítko, jo. Takže to, ale naši jako tak aj mě jako se snažili, abych byla taková, jako abych se nestyděla, abych si sama vyřídila věci. Oni mě vždycky posílali do jatky, mami, a mohla bych, a ona, tak se zeptej, běž se zeptat prostě paní, jako to, že. Tak mě jako tak tlačili prostě, abych si jako sama zařizovala, byla samostatná. A myslím si, že tohle se tom jako dalo hodně do života prostě, jo, takže tady v tomhle tom jako jim nepřestanu být vděčná, ale jak říkám, no, bylo to tak jako vykoupený, no. A čím jsem chtěla být, jo, já ani nevím, já jsem vždycky chtěla, jakoby, co jsem jako fakt chtěla, co jsem jako úplně řešila hrozně, tak jsem sbírala sem pohledy těch pejsků. A hrozně jsem jako chtěla tehdy, že budu fotit psy, jako že budu fotit pejsky a hrozně jako aranžovat a takový. No a pak jsme měli nějak nahlídání nějakého psa nebo něco, tak jsem si to jako nějak vyzkoušela s maminým některým foťákem. No jako to hrozný. To by takový, že ty, jak se to jako, to nebyly digitální, že to se jako blesklo na ten film a pak se to musela jít vyvolat, že tak to byly fotky prostě úplně tam 30 fotek zaplacených prostě a z toho byly vypoužitelný. No sranda. Takže vždycky jsem jako chtěla fotit ty pejsky a jako věnovat se jako psům, prostě byla jsem jako psomil. No pak tam proběhla taková ta veterina, pak nějaká, myslím, zpěvačka nebo něco, to tam jako taky asi proběhlo. No, nevím, no, tak nějak už si to moc jako nepamatuju. Ale vždycky, jako to, vždycky to bylo prostě okolo zvířat, já jsem vždycky jako milovala zvířata, to vždycky okolo jako zvířat se to točilo. Rozeber třeba ten pohled na implantáty prsou. Hele, já tady v tomhle tom mám prostě dost jako nepopulární názor, protože to prostě neuznávám. Mě jako mě samotnou úplně děsí mít jako v sobě, v těle, cizí těleso, nějakou něco silikonového napuštěný tekutinou. Hej, mě to úplně jako děsí, mi tohle co jako v těle, fakt jako jo. Takže a to jsem to musím u tělu dala sama jako docela pokouřit, jo. Ale prostě nedala bych si to do těla. Já úplně chápu, já fakt chápu holky, co nemají prsa, že se jako necítí ženský, že prostě jakoby to k nám patří, jo. Tak prsa jsou symbol ženskosti, jo, co si jako budeme, že. Jemte si věstonickou Venuši, že, ta byla prostě. Ale jako je to by takovej ten symbol a chápu, že ty holky to do toho jako nutí a tlačí a že jim to pomůže se sebevědomím a takový, ale je to takový jako zase zaplácnutí prostě nějaké jako vlastní nespokojenosti se svým tělem, jo, protože prostě, když ji ty prsa vezmou, tak zase bude nespokojená, prostě zase bude mít ty mindráky, zase bude mít prostě ten komplex a myslím si, že jakoby základ je ten mindrák poléčit sama v sobě nějak, prostě a pak se třeba rozhodnout, ale ty holky si tím vlastně léčí ty mindráky a pak to prostě dopadá a teďka jsem to nějak sdílala nedávno na Instagramu, že víte co, ono to je tak jakoby takovej boom tady prostě nějakých desítek let zpátky a není ještě úplně ověřený, co to v tom těle všechno jakoby dělá, furt se dělají nový ty implantáty a modernizuje se všechno a ta chirurgie plastická, kam to dneska jako všechno jakoby vyrostlo, že? A není úplně jako vědecky dokázaný, co to v tom těle za kurvárny jako může dělat, jo? A právě jsem to sdílela, že si nějak prostě dělají nějaký studie nebo něco, že to prostě dělá těm holkám v těle paseku, že trpějí na záněty, na nějakou mozkovou mlhu nebo něco a takový. A že právě když ty implantáty potom vyndali, takže ty věci jako ustoupily, jo. Takže prostě myslím si, že to je úplně jako fakt šílenost a úplně nesnáším argument, jakože no když je ta možnost prostě, já mám taky možnost prostě jít vykrást z banku a neudělám to, jo. Takže to, že máme nějakou možnost, neznamená, že ji prostě musíme za každou cenu využít a prostě fakt bych apelovala na všechny holky, ať si to fakt dobře rozmyslí. Já úplně chápu ten postoj a tu potřebu jakoby toho to udělat, ale fakt bych jako apelovala na všechny holčiny, ať si to rozmyslí prostě a spíš poléčí jakoby to v sobě ty mindráky, než to zaplácnou nějakým kusem plastu tyho do sebe.
A jakoby jo, jsou prostě holky, co to mají třeba pěkně udělaný, ale kolikrát jako, no, když to vidím, tak to je jako fakt přepal. A pevně zaráží to třeba ty holky jako nevidí a je to škoda, vidíš prostě. A mně přijde, že čím krásnější holka, tím víc jako mindráku. Nemůžu si pomoct prostě. Já vidím krásnou holku, jak obrázek, úplně nádherná. A ona se dofoukne prostě ty prsa. Dofoukne si ty pisky prostě a to jo. Takže já chápu, že to je teď jako takový nějaký jako trend, ale nefandím tomu, nejsem toho zastáncem, chápu rekonstrukci prsou, jo, že to jako víme, něčou já padám, to víme. A já třeba sama za sebe, kdybych hodně zhubla, tak bych taky jako třeba na to šla, na tu odstranění té kůže a prostě nechala bych si třeba zrekonstruovat ty prsa, prostě klidně zmenšit a měla bych radši malý bobky, prostě než, jo, než prostě nějaký giganty. Takže tady to chápu všecko, chápu to z nějakého zdravotního hlediska, kdy třeba ty ženský třeba mají rakovinu, přijdou o prsa, tak si to třeba takhle jakoby vylepší nebo to, ale prostě jinak tomu fakt nefandím a děsí mě, kam ta doba jakoby spěje a děsí mě, jak mladý holky se takhle už prostě upravujou, nabodávají se prostě a to, jako já nevím, kde budou, já úplně miluju prostě třeba svoji babičku, svoji zvrásněnou babičku prostě úplně, to je takový hezký symbol té moudrosti a toho, co si ten člověk jakoby zažil, že prostě má ty vrásky ze stárne. Já prostě nechápu, proč ty holky tak potřebují s tím bojovat. Já furt budu mít radši moji roztomilou zvrásněnou prostě babičku s pigmentovýma skvrnama, se svěšeným obličejema a bílýma vlasama, než nějakou tyho kreaturu s nabudanýma piskama vyžehlenou dozadu úplně, tak jak oni mají ten, oni si to vždycky natahujou, tak oni už mají všechny stejný prostě vizér. Jsou všechny jak přes kopírák, úplně si tím holky berou svoji individualitu a jedinečnost, takže to bude hrozný, jako to bude hrozný. Fakt jako tady ty babičky, jak budou vypadat, tak to bude jako otřezno. Takže já tomu prostě nefandím. Ale jako chápu ten postoj některých holek, chápu to, proč to dělají prostě a to, ale vidím zatím fakt jenom prostě mindráky a nespokojenost sama ze sebou, jako a nechápu to prostě. Každý jsme nějaký. Já si myslím, že kdyby prostě nás někdo vyplknul do přírody, jako nepopsaný list papíru, tak to nikdo řešit nebude, jestli má takový prsa nebo makový prsa, prostě to všechno dělá jako by to okolí, debilní keci prostě okolí, ty sítě sociální, no to nebudu ani komentovat, tak to je úplně jako nátlak, že bulvár, prostě média a tady to všechno furt se určují jako nějaký idoly krásy a trendy a takový a pak to tak jako dopadá, no, takže nevím, no, no. Prostě, víte, jaký já ty názory mám, no. Co cestování z pohledu holky, odložek po nákupy, osobní komfort, cvičení v cizí zemi a atd. Hele, absolutně, jako, záleží prostě, jaká jsi holka. Jestli jsi taková jako marnivá prostě a na cingrlátka a na hadříčky a na kosmetičku, tak to cestování se značně jakoby stěžuje s tím, že trošku taháš víc věcí, než je jako potřeba, ale to jako já se o to jako fakt neochudím, jako, ať cestuju nevím kde, tak to prostě jako jsem já, to patří ke mně a to si vždycky jako budu brát sebou, ale hele, úplně jako v pohodě, prostě my jako jsme zatím nebyli nikde v nějakých jako končinách, kde bych jako z pohledu holky nějakým tím cestováním jako trpěla, co se týká vložek nebo něčeho, jasný, jiný kraj, jiný mrav, prostě, ale vždycky jakoby, když seš v nějaké té dané zemi, tak se jakoby přizpůsobíš, že prostě najdeš si vždycky něco, co ti potom nakonec jako ve finále vyhovuje, takže jako nevím, nezaznamenala jsem jako nějaký z pozice holky, že by mě v cestování něco jako úplně easy peasy, všeho je všude tolik a naopak prostě by tak člověk přikupoval něco, že? No. A je, to je prostě, to je jejich damáne, to je její damáne, pro holky marnivý, to je spíš zlo, protože všude něco mají zajímavého. A jak kdyby to bylo na mě, tak my máme zarovnaný tyjo byt nějakýma krámama odevšať, a pak to furt vyhazuje člověka to, takže už jsem se jako snažím se to jako trošku eliminovat, ale vždycky tam něco spadne, vždycky si jako z té země jako něco dovezu, že? To je jasný.
Vím, že též máš ráda psychologii a věci mezi nebem a zemí. Co říkáš na EFT? Hele, EFT, jestli to je taková ta energetická psychologie, nebo takový to nějaká ta, nějaká, jak to tam byla, jsem to někde četla o tom. Prostě jestli to chápu dobře, já jsem to četla fakt jenom úplně letem světem, vůbec jsem se o to nezajímala jako nějak blíž, ale vím, že to je jako nějaká svoboda emocí, nebo ono, tak je i ta zkrátka, myslím, ne, emotional freedom něco, nějak tak to jako určitě tam bude. A hele, z toho, co jsem jako by četla, tak je to takový, jako že bych si z toho něco vzala, ale zas úplně bych to asi, nevím, jestli bych to dokázala jako aplikovat. A aby vám to jako přiblížila, tak to je prostě jakoby práce jako s energiema a jako s emocema, že vlastně když jakoby zadržujeme negativní emoce, tak ta psychologie jako nějak ty emoce uvolňuje a promačkávají si nějaký energetický body prostě a jako máš dávat ty emoce ven, jestli to chápu dobře. Já, mně to přijde takový, jako já jsem, víš co, já co mám jako knížky, tak to je taková, že ta stará škola, takže tam se tohle jako nikdy neobjevilo a já právě když jsem si něco hledala, tak to na mě vyskočilo, ale abych pravdu řekla, tak jsem do toho jakoby nějak ještě nepronikla a nějak se o to víc jako nezajímala. Ale z toho, co jsem jakoby vyčetla, tak je to takový dobrá myšlenka, dalo by se z toho jako něco vzít, ale nedokážu si to představit úplně jako samostatnou nějakou úplně techniku, jak se tomu říká, průkopovou techniku, bezas to zase má takový ohlas, bude to nějaký nový trend zase, že se to v západním světě osvědčilo a to. Takže něco na tom je, jakoby vzala bych si z toho jako něco, nějaký myšlenky, ale úplně nevím, jestli bych se dokázala jakoby tomu tak oddat tady té technice a nějak to prostě jakoby, chci si o tom určitě jako načíst víc a víc se o to zajímat, abych jako zas to nezmetla ze stolu prostě pro nic za nic, to ne, ale jak říkám, no něco bych si z toho vzala, ale zas bych to nebrala úplně jako nějak tak jako razantně. Koukám, že čas opět tančí kvapík, to zase rozkecela, ale myslím si, že dneska jsme zvládli jako víc otázek, jo, zase víc otázek, tak to pozor. Takže bych to pomalinku svedla ke konci, tady to naše videjko. Další video bude, nevím co bude, klidně napište nějaký náměty, typy na videa, já fakt prostě jakoby nemám jako furt nápady, jo. A vždycky, když dám jako výzvu, tak jediné, co mě píšete, tak je to prostě cokoliv dlouhýho a kecacího, anebo vaření, pečení. To jsou vždycky, co mě jako lidi píšou, ale zkuste něco třeba i vymyslet jakoby jinačího, co bych třeba mohla natočit, co byste třeba chtěli. A takže si dáme třeba nějaký vlog zase, nebo něco, nebo nějakou, já nevím, nějaký třeba recept, nebo něco takového. Čekám na Shein, čekám na balíček, takže určitě bude haul, jestli mi dorazí, nějak se to steklo někde a už nemám dlouho zprávu, jako co s tím balíkem je, tak doufám, že jako to dorazí. Takže to, vysmějte krásně, užívejte si teplýho krásného počasí, děcka, všimli jste si, jak já na konci videa říkám, ať si užijete počasí a takový, a vždycky to směřuju na počasí. A víte proč? Protože já nikdy nevím, co na ten konec mám říct. Já vždycky se chci nasloučit a chci jako popřát prostě hezký den na všecko, ale prostě nevím, co mám na tom konci říct, tak vždycky to svedu na počasí prostě, no. Takže to je taková tajná informace pro ty, co zhlédli tohle video až do konce, tak si toho všimněte, že já vždycky na konci videa prostě vždycky říkám, ať si užíváte už počasí a že doufám, že už budete mít hezký počasí a takový, vždycky prostě počasí, no. Takže počasí to je sázka na jistotu. No, každopádně určitě pošimlejte algoritmus, dejte mi tam zase do komentáře nějaký smajlíky, nějaký cokoliv prostě vás napadne, nebo jestli máte nějaké další otázky, nebo cokoliv, tak pojďme tam klidně diskutovat, ať ten algoritmus trošku jako pracuje, protože když tam jste aktivní, tak ten aktivní, ten kanál hned se to prostě dostává tam, kam se to dostávat má. Takže toť všechno. A určitě zabrouzdejte na náš e-shop www.livmore.cz, jsou tam moje knížky, myslím si, že jsou to obohacující knížky, i když třeba se jedná jenom o příběh, mluvím prostě, nebo
nebo píšu tak, jak mluvím, prostě píšu ty knížky pro lidi, pro žádný knižní kritiky, ani pro žádný odborníky, pro nikoho. Píšu to pro vás, pro úplně stejný lidi, jako jsem já, takže si myslím, že tam každá z vás najde prostě něco, čím vás to obohatí, nebo si připomenete třeba nějaké myšlenky, které jste někde nechali vzadu a jsou důležitý, takže určitě neváhejte a zabrouzdíte tam a tím mě taky vlastně podpoříte. No, mějte se krásně a to počasí si uživejte. Tak čau. A všechny pipky a pipňáci, že se mi spojte se. Ciao.